že jak na projektovi můžete vidět, teďka před tímto výletkem je vlastně jakoby pořád se teplý prostor. A když se trochu zamávám, tak můžete vidět, že se trochu mým barvám. A co je na tom zajímavé? Já jsem tohle zařízení sestavil také kvůli tomu, že se jedná o úplně nebo nový typ vlastně ve světě pohybových senzorů. Protože, jak tady v hrách místnosti vidíte, máme tady běžný pohybový čidla. Naprosto standardní věc, je to všude. Ale mají jednu nevýhodu. Když si stoupnete, tak ten senzor vás nevidí. Moje zařízení je zcela revoluční v tom, že pokud před něj umístíme předmět, nebo stoupneme si před něj, tak se nemusíme ani pohnout a to zařízení stále vidí, protože vlastně provádí analýzu toho tepelného obrazu a díky tomu dokáže rozlišit statické objekty. A vlastně nechci příliš nudit technickými podrobnostmi, pokud by se pak někdo chtěl zeptat, tak asi abych nevyžadal limit 10 minut, tak můžeme pak ještě osobně. A to je na práci asi vše. Nyní bych tedy požádal zástupce školy, pokud si o krátké vyjádření. Pokud si to pan Bach nerozmyslel, tak pana ředitela. Nerozmyslel. Jinak pan Bach je vedoucí této práce. Milé dámy, vážení pánové, vážení ostatní přítomní, tady ještě někdo jiný ostatní. Dámy a pánové, pořádku. Pořádku. Přeji vám příjemné dopoledne a jenom pár slov k tomu, k Pavlovi. V současné době je nedostatek techniků a tak třeba firma Jablotron vymyslela soutěž v tom smyslu, že řekli, dáme studentům prostor, ať něco vymyslí. A pak udělali, přijel šéf vývoje a udělali takové představení. A když jim představil Pavel, co vymyslel, tak mě pak ten šéf vývoje psal, že z toho byl absolutně konsternován. A že už to stačí dávat jenom do krabice a udělat k tomu návod. To je jenom jako zajímavost, abyste si udělali představu, jak to u nás vypadá jako třeba s tou technikou, protože skutečně firmy v poslední době, nevím jak to je u vás, mají jaksi eminentní zájem o techniky. A já bych trošku odstoupil ještě od tohoto, abych navázal na ty problémy s technikou, tak bych jako jeden starý z těch, bych řekl starších, téměř nejstarší, bych si dovolil říct, že aby nás to příliš nepohltilo. Protože jste viděli, že je to hezké, když to tady všechno nastavíme, ale občas tomu říkalo generálský efekt, že to nefunguje. A já se většinou jak si obracím k takovým těm osvědčeným věcem a pro študáky občas mám takový tři základní pilíře a to je, že drát je drát, protože tady to je proti vám trošku, ať mi to všechno honí tím vzduchem, bo víc tady všechno je, tady v tom místě. Tlačítko je tlačítko, protože vám můžu říct, že moje tragédie je ta, že mám takzvaný chytrý nebo smart telefon a když tam vidím, že někdo volá, tak různě sledím prsta, furt to nemůžu přijmout, nevím, jestli to znáte, kdyby tam bylo tlačítko, tak to přijímáčku, no a mám to. A asi ten třetí pilíř je, že osobní kontakt je osobní kontakt. Protože takový ty všechny možný Facebooky a tak dále není na to si sednout, jak se říká, face to face. Ale to byla jen taková odbočka kvůli tomu, že mě příjemně, jak bych to řekl, nastavilo takovou atmosféru, říkám se, super firma, všecko a zrovna generálský efekt to nefunguje. Abych se vrátil k tomu, k té naší škole, Pavel je opravdu jedinečný, ale jsem rád, že zrovna v roce 140. výročí naší školy, jak tam krásně zmínil, že jsme opravdu stará škola, se nám podařilo nominovat takového šikovného chlapce do této soutěže.
Já nevím, myslím, že z mé strany to může být všecko. Přeju vám zodpovědné rozhodování a všem ostatním hezký den. Děkuji. Ještě jedno takové krátké doplnění k tomu na výrobku, aby to fungovalo jako zabezpečovačka, tak pokud to vyhledá podle tepelného záření osobu, tak nám to udělá i poměrně hezký snímek z webkamery. Tady mám teda bohužel starší fotku, protože zde se mi to nejspíš nepřipojil program síti nebo nastala to nějaká chyba komunikace, ale to je ještě detail. Takže pokud máte nějaké dotazy, tak jen tak jenom do mě. Pokusím se odpovědět. Zase zeptám. Vzdálenost, kterou je schopnou to rozlišit, ten objekt. Díval jsem se v tom vpravo nahoře v okně, byla ta detekční matice, která ta matice byla 8x8, jsem se všimnul. Kde to bylo teploty a to žlutí, co se tam míhlo, to bylo ty rozdíly teploty předpokládám. A jaká je teda vzdálenost detekce? Musím říct, že mělo by to být až do nějakých asi 4 metrů, co uvádí výrobce zhruba. Tak ta první verze výrobku vznikala během několika měsíců. A tam jsem se dostal, že to detekovalo osobu zhruba na 3 metry, což vzhledem k tomu, jako jaký senzor se jedná, to docela dobrý úspěch. Ale tahle druhá verze sice je obdobná, ale byly tam nějaké změny elektroniky a já jsem na ní měl zhruba 4 týdny času. Přičemž 2 týdny z toho jsem strávil na školních praxích, kde jsem v práci končil třeba 5 hodin a ještě jsem se musel dopravit domů. Další týden jsem byl na turistickém kurzu téměř mimo dosah mobilního signálu. Takže tohle je asi, řekněme, nějaký rychlý vývoj, takže jsem rád, když to funguje tak třeba do metru do dvou. Ale první verzi bych tady asi prezentovat nemohl, protože, jak jsem říkal, je to paučina. Ale zvládala kolem 3 metrů. Jo, měl jsem tam lépe doladěné, protože na to byl čas. A taky, co je trochu nejdůra, nemá to já do oblek. Protože oblek je podstatně chladnější než člověk v tričku. Pokud se nezbudí, jako jo. No ale že kolem obleku je, má podobnou teplotu místnosti, ale to potřebuje jistý kontrast na rozdíl od těch klivových senzorů. Tam, ty můžou být citlivější kvůli tomu, že neměří teplotu, ale měří rozdíl teplot. Vlastně. Měří taky teplotu, ale už prochází se těma frenelnýma solema. No, máte frenelnou přečku, v podstatě se to vám ten pohyb vytváří. No a je to v podstatě jakoby na principu rozdílu. Hydroelektrický se to. Mě by zajímalo, jaké máte plány s tím dál, jestli teda rozšířit, zvětšit tu vzdálenost nebo tu citlivost, zrušit oblekový syndrom. Prodat to jablo to. Prodat jablo to jenom to nepůjde, protože ten senzor, co v tom je, je první svého druhu na světě, co jsem četl v časopisu DPS, protože využívá k měření termočlánky. A ten jenom samotný senzor stojí asi jako 2 výrobky jablotel. Jo, je to, co se týče senzoru, tak zhruba kolem 1200, takže na trhu je to neprodejné kvůli vysoké ceně. Jinak jako zařízení, tu první verzi jsem měl několik týdnů natáhnout v kuchyni, jako jednoduchý spínač osvětlení. Bylo to opravdu hezký, že když se člověk chvilku nehýbal, tak to stále svítilo. Ty plány, a teď je plánu, tak trochu vylepší to citlivost té druhé verze a asi pravděpodobně předělat řídící elektroniku na 2-bitový ARM procesor. Protože ten 8-bit, co tam mám, tak už teďka je na hranici svých možností. Vzhledem k množství dat, co tam pracovávám. Jsem si říkal, že já to tam mám něco mikročipu. No, je to 518. Teda pravdou je, že úplně na hranici možností to není, ale protože běží na 16 MHz, můžu ještě taktovat až na 64, ale od těch 16 MHz nepřiměřeně roste spotřeba. Tam už je ten nárůst pak znatelný, takže myslím si, že tahle práce by si pak do budoucna zasloužila 25-bitový ARM, nejspíš od STM.
Případně jsem uvažoval ještě o tom, že bych se pokusil to zařízení dát bezdrátové, být to přes Wi-Fi nebo nějaký jiný protokol, ale to ještě uvidím, to bude spíš asi předmětem maturitní práce. Takže já tady k tomu zrovna řeknu, protože kolegyně jsem poprosil, aby připravila dvě sady, jedna bude pro Ryse, druhá bude pro tebe. Jsou to naše bezdrátový vývoj sady, že to budete mít bonus těm penězům, který dostanete. Berete ohled na rodiče, protože to jsou tak malý výpady, že... Bych vás chtěl poprosit, berete ohled na rodiče, protože... Víte, jak vypadá pokoj elektronika, který má zásobu součástek a nemá čas na to dělat pořádek. Že ty sady jsou natolik vzhledný, že jsou taky technik, takže... U mě to vypadá úplně stejné, byť jsem teda generačně starší. Zkušenější. A já myslím, že to, co mě totiž na vás dvou zaujalo, v podstatě na všech samozřejmě, ale v podstatě vám můžeme dát něco, abychom to, co vás baví, abyste si s tím mohli pohrát, abyste si to, co vás baví, mohli dál rozvíjet. Jako panu kolegovi Pavlovi můžu dát pojel tak džepčíky. Ještě jsem včera odstřihával housenky a hlazal jsem těch strobů zase. Jsme tam si žrali. A s váma se můžu podělat akorát zvomé už napravené astma, ale... Takže aspoň tady. Musím pochválit, že to správná obchodní strategie, protože jak je znám. Jak je znám, technik pracuje s věcmi, které zná. Ty věci se nejčastěji naučí jako student. A s čím se učí studenti? S tím se dostanou. To je takový odlehčení. Velmi prašné. My to nejk rozumíme. Tak já moc děkuju, Pavle. Děkuji. Jestli má ještě někdo nějaký dotaz? Já bych chtěl, já jenom si... Já bych chtěl povědět, kam budou mířit jeho kroky po ukončení scény. No, vzhledem k tomu, že jsem z Liberce a vysokou školu mám hnedka za Vesnicko, jo? 10 minut, takže nejspíš zůstanu v Liberci na technické univerzitě pravděpodobně oboje elektronické inteligentní řídící systémy. Uvažoval jsem ještě také o fakultě elektroniky na ČVUT. Případně, ale asi mě zláká trochu pohodlnost. Budete to mít zároveň. Tak já jsem se chtěl jenom zeptat, protože naštěstí tomu rozumím, na rozdíl od Mandelinka, tam jsem byl mimo úplně. Vy jste tomu rozuměli. Ano, já jsem v oboru. Pokud jsem tomu rozuměl správně, tak ty jsi dělal tu elektroniku a zpracovací software k tomuto. A no. Samotný čidlo skupoval. Samotný čidlo skupoval. To je pro... Jo, díky. Ale tam jste se možná ještě všimli, to bych asi pán všem taky chtěl říct i porocům. Ty destičky, které tam byly, tak všechny ty destičky byly homemade, takže všechny si udělal domů. A byle v tom. Spíše bych řekl sklepnej. Takže máme ve škole nádherný letání ve sklepě. Návrh doma, samotná výroba ve sklepě. Tak jo. Pavle, je to všechno? Nebo jste nám ještě něco říct? Asi víceméně všechno. Já bych si dovolil doplnit, že Pavel je teprve studentem třetího ročníku. My se těšíme, že svou maturitní práci jak si bude prezentovat někde na úrovni Oxfordu. A máte to.